Světlo. Světlo. Do první. Co budeme dělat? No já nevím, co budeme dělat. No, už to je dneska. No. Co kdybychom tam přišli a začali se strašně smát. Je blbost, ne? Ale chápeš, my se neudržej. Mě se začnem smát? Ne, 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 to je blbý, to nesmíme dělat. A jaký máš nápad? No, já si myslím, že bys měl hodně nějaký zvuky, že bys se jako nějak napojili. Je třeba, kdyby někdo začal dělat bum, bum, a někdo by dělal... No čo? Do re mi, do re mi. Ne, teda chlána největší, že se tomu svát nebudu chápat, jo to? Co? Co to normální lidi ne, jak my jdeme jít ti všichni. Ne, tam nevím, co prostě tam 10 minut blbě skládat židla, pak se... Ježiš, ne, žádný židla ne. A proč ne? Ale jo, to je dobrý nápad. Židla? Je v první třídě? To blbne. Já mám nápad, někdo by mohl říkat vtipy. No to bude super. Máš nějaký vtip? No. O bramboře a vodě. To si mě nedáš žádný vtipy. Někdo zná ten vtip o bramborách. Ale pojďme do prvá, pak se můžeme dohodnout, co ne? Ne. Tomáš, řekni jaký návrh. Žádný. Šumaria, ty. Bude to ta největší trapána, co vůbec nechá, bude to? Ty jdi domů. Jít do pekeba. Já to vzdávám, já s váma nebudu spolupracovat. Ježiši, kam jdeš? Se domluvíme, ne asi. Bože, a co děláš s tou rodinou? Možná ještě ho jestli, jo? Musím. Sedneme do kolečka. Ale dneska ty fasole hesete, sorry. Prostě budeme improvizovat, no. Ne na hovno. Že jo, já si taky myslím. Já s váma jdu a lidi já to naši kašli. Počkej, vem je se ho. Černý. No dobrý. Co budeme dělat? Já nevím. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Tak nás dá na se jdu pověsit, jo. No nakonec to dopadlo tak, že jsme se ještě nedohodli.